Milujeme americké pick-upy a jeden takový krásný Ram 1500 se dostal sem k nám do Mean Machine Garage a my jsme na něm prováděli hned několik zajímavých upgradeů. Tak se na to pojďme společně podívat. Ram přijel s již starším 6palcovým liftem a protože původní tlumiče s pružinami nebyly úplně ideální, dostal nový systém Vertex s 8 stupni nastavením tuhosti a věříme, že teď to teprve bude pořádná offroadová jízda. Jedním ze super upgradeů je kompletně nerezový výfukový systém Borla, který dává pickupu ten pořádný americký 8válcový rumble. Jednou z velmi častých věcí, které řešíme, jsou kryty korby. Na tuhle ramku jsme instalovali systém Revolver, což je za nás asi jeden z nejlepších systémů. Ten kryt korby je takhle krásně pevný, vodotěsný, ale zároveň ho lze takhle perfektně odrolovat, čímž se nejenom, že vejde i mezi rambary, ale zároveň nezabírá žádné místo na korby. To byly upgradey na jednom pořádném, moderním americkém trucku a my se na vás těšíme zase příště. Ahoj!